jsme na to. To by se to zaseklo, takže počkej. Tak a počkejte, dej ruce nahoru. Dej ruce nahoru. Tak jdu. Tak. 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 Já nevím, čemu si říct, ale nech to je hrozně fajn. Zvětíš se si trošku na ten bůh. Je to těžký kousek. Ale mi tady to jako fajn. Tak počkej, ale bych se sem vyšla i já v Londýna. Tak fajn. Ne. Tak se vidí. Tam ještě jdeš, jo, vzniknu. Jo, jde tam. A Bušánek tady bude spát na mačice. Ne, Bušánek jde, co tady lehní někde. Má tam ještě Jučínka. Jo, Jučínka to postarej. No, mačí koní. Je, já mám rozsuchaný vlasy, co budu dělat. Já se budu něco líkou pryč. No, to je hodně. Když do postele, tak už nebyte rozsuchaný vlasy, že jsem do toho. Jako, jde koní, já jsem něco, co bude někdy. Ostáváme se blondýny. Haló! Jaký máš názor na moje vlasy? Jaký už je můj názor na své vlasy? Vlasy je hrozný. A je hrozný upřímavé to podání. Ne. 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 Au! Tak mi se to posralo. Poš špatný vlasy. Takže jsi vzal. Nevím, že jsi mě vzal den. Už jsi vzal, jak jsi vzal. Bez toho, že jsi nějaký má cený rostliny, jo. A než to byli tak sami. Kde už to dělám? Jo, ty jdeš na plišáky všude. To je staneční, vole, ale když jsi plišáky, to mě nejsou. Jdete jen, no.